Nazdar, tady Nekaši a vítejte u plné hry Grounded, která právě dneska vyšla. Pro mě dneska, pro vás včera, pojďme na to. Ano, a jak můžete vidět tady nahoře na obrazovce, nade mnou, tak tam, kde je napsáno 1.0.0 něco, tak to znamená, že je to tady první video ode mě z plné verze hry, která vyšla pro mě před chvilečkou pro vás včera. Každopádně, taky tam máte odkaz na předchozí díl. Však to znáte. Každopádně, mě teď zajímá jedna věc, protože je reálně jedna šance, že náš save se nespustí. Takže to zkusíme. Já jsem si tady v offscreenu trošičku připravil věci, no a uvidíme, jestli se nám to podaří, vážení přátelé. Pojďme na to. Tak, načte se to. Loading. OK. Já se s vámi uvidím, až se to načte. Jestli se to načte. Načetlo se to. Oh, to je vlastně pravda, my jsme neměli žádný intro předtím. Prostě jsme se jenom objevili na zahradě. OK. Banjo, to známe. Jasně, pár rohlíků ten taky známe, ten jsme taky potkali. We have a special breaking report. The police department has released information that more local teenagers have gone missing. They were last seen earlier this week, and the only connection between the teenagers is that they are all students at Brook Hollow High School. This could be linked to the disturbing trend of other possible abductions and missing teenagers from our otherwise quiet town. If anyone has seen the teenagers or has any other information, please contact the police department. Teď se dostaneme na tu zahradu, vážení přátelé. Hej, tohle se mi hodně líbí. Paní mluvila v televizi o tom, že zmizely 4 děti a že si mají dát lidi na pozor. Obsidian Entertainment, ano. Ten čumelák tam, nebo co to je? Hej, tohle je cool. Oh, peníze! What? Počkat, takže naše pouzdro, ve kterém jsme se na začátku objevili, tam přistálo na padáku. Ok, já fakt doufám, že se neobjevím v tom pouzdře, ale že prostě jenom začneme tam, kde jsem přestal. Nerad bych hrál znova. Jsem v tom pouzdře. Looks like you really stepped in it this time. Just where in the world are you? A ok, já jsem si říkal, co to máme na ruce, ale ono je to... Jasně, šušuj. Šušuj, Péťo, tak, ono je to brní, co máme, a já tady svoje věci mám, máme tady raw science, všechno, co máme, všechno, co jsme měli, mám věci, co jsem měl u sebe, a pakliže se zadaří, jo, ty brďo, tady máme ještě nějaký kompas novej, OK, pakliže se zadaří, ta mapa vypadá nově, ta vypadá jinak, ta je teďko pixelartová, OK, no co zajímavé, co je tohle, co to znamená tohleto? Můžu to trošku zoomovat, to je dobře. Tady máme Oaklab a jasně bejsku. A pokud se zadaří, tak ta naše bejska tam i bude. Takže tak, každopádně začali jsme na začátku, jako to znáte. Full game story reset. Jasně. Aha, my musíme znova projít ty questy. Dobře. Dali nás na začátek startovní lokace, aby... předešli nějakým problémům a tak dále. A všechny recepty a odemčené věci by se měly přenést. Jo, dobře. Tak jo, v tom případě
My musíme dodělat ty questy znova, ale mě zajímá, jestli... Ono to mluví! Ten náš náramek mluví. Má mužský hlas. Já tomu nemůžu říkat Maruška. Je to Moruš. Moruš. A, OK. Jo, mimochodem, v offscreenu... Tyjo, přijde mi to nějaký plynulejší mimochodem. Ale v offscreenu jsem tady přines naše věci. Jak vidíte, tak tady máme tenhle ten... tuhle platformu. Měl jsem tady košíky, měl jsem tady to ohniště, měl jsem tady juicer. A tohle, co jsem tady nechal, tu postel teda, kdyby náhodou jsme tady byli, tak se to může hodit. A ještě tady byl ten pong. Takže tohle jsem všechno přenesl. Já každopádně dneska nebudu tady hrotit ty questy. Budem muset znova... Jasně. Budem muset znova udělat tyhle ty záležitosti s tímhle tím... přístrojem, to vypadá jinak. Vypadá hustěji, tady je to úplně taky krásně průhledný a všechno. Tyjo, hustý. Spacer. Tady ty čuflíky. Tyjo, nice, to se mi líbí. Máme oskenovaný mravence? Vypadá to, že ano. Vypadá to, že oskenovaný máme tak nějak všechno, data, jo, všechno, co jsme měli. Takže to je super. Takže víceméně tak nějak se přeneslo všechno, akorát ten příběh bude jinačí. Tak já bych řekl, že bychom mohli... Oh, tady máme ještě kazetu. Schmechter, vážím přátelé. OK. Dobře. Recording as I take my first steps into the miniature world. The sights are unbelievable. The textures, the way the light falls upon every surface, the subtle patterns in all of the objects that surround me, the grass. Even common lawn grass looks like a structure from an alien world. Wait. What's that sound? The very earth is trembling. Okay. What could it be? And my God, today the world has changed forever. Ty stonky se pohybaj. A ta beruška, podívejte, jak je lesklá a všechno. Tady Wendell povídal o tom, že se zmenšil a jaký to je úžasný a všechno. Krásný a tak dále. A já bych navrhoval, že bychom dneska mohli udělat stream z téhle z té hry. Stejně jsem to tak nějak jakože plánoval. Ale tak nějak to hezky i vyšlo. Že bychom mohli udělat na streamu tak nějak dohnat ty questy, co jsme prozatím udělali. Je to prakticky jenom o tom tady zprovoznit tohleto, což by neměl být problém. Dojít do té laborky. A promluvit se s burgerem. Takže tak. Každopádně. Co to je? Účkem můžeme přehazovat. Jasně, tady jsou tutoriálové typy. To tam předtím taky nebylo, ale to je šikovný. Dobře. Tohle se tady necháme bejt, uděláme to na streamu a mohli bychom na streamu ještě trošičku pohnout s naší bejskou. Mně přijde, ale třeba tyhle ty spregy se teďko mnohem víc otáčí. Ono se to vlní! To je hustý! Vážení přátelé, já tuhle tu hru zbožňuju. To je fakt hustý. To je skvělý. Já teď budu normálně jenom chodit a prozkoumávat, co je tady nového. Co se změnil. Tady ta kapka džusu taky vypadá jinak. Jsme se trošku napili. Dobrá. Raw Science tam nahoře už není, to už jsme sebrali, to bychom měli mít. Každopádně... tyjo, tady ty kořínky a všechno. Ta voda je hustá, ta se mi fakt strašně líbí. To je takový detail, který strašně moc udělá... ten dojem z toho, z té hry. No jinak, abych řekl, co jsem dělal v offscreenu, tak já jsem se snažil záměrně moc toho nedělat, ale zabil jsem pavouka, protože mi tady obtěžoval, ohrožoval. Já jsem tady trošičku těžil. A máme to tady. Náš baráček je v klidu a v pořádku, takže to je dobře. Nějaká změna tady? No vypadá to, že ne. Ale dobrý. Já doufám, že ty pavouci nebudou nějaký
Ty brďo, to světlo, vidíte to? Oh, to je hustý. Jak se to teďko zaostří, když se na to podíváme? Hej, tak to je ale hustý. Tyjo, tak to je hustý. U toho stromu, jak se ten strom zaostří? Tak to je super. Tady je pavouk, jasně. Ty se nám tu asi bohužel respawnuli, takže bych si tipnul, že možná budeme mít pod náma zase ty dva wolfíky. Fiky. Tady ty. Ale to nevadí. Možná díky tomu naopak získáme nějaký věci. Každopádně to, co jsem udělal, je, že jsem si tady, jak říkám, přenesl ty naše věci a trošičku jsem si to tady uspořádal. Respektive, že tady máme ten pong, tady máme nějaký suroviny, tady máme tu smoothie station, takže si můžeme udělat šťávu a další věci. Ty růže, hej, to mně se fakt hrozně líbí, jak oni to upravili, že vy, když se podíváte do dálky, tak se to jako zaostří. Neúplně celý, jo, pořád vidíme, že ten keř tady vzadu je... Co to je tohleto? Hohohoho. Aha, tak to se předtím neviděl. Ale je vidět, že právě ten dosah, ten dohled máme mnohem lepší. A je to nejspíš i díky lepší optimalizaci téhle z té hry. Jede naprosto krásně teda, jako musím uznat. A ona už předtím jela naprosto suprově, ale teď? Hej, to je fakt hustý. To je fakt hustý, já nevím, co je tohleto, ale doslova tam budu muset jít. A tamhle nějaký kolečko a všechno možný. Ty bláho, no dobře. No, tamhle je nějaký stůl. Grill, kolo. OK. Tady máme nějakou židli s pálkou baseballovou. Ty bláho, ta mapa je obrovská. Tohle se mi hrozně líbí. Tohle je fakt budu... Oh! Já tu nejsem. Halo? Ježišmarja. Jestli se na mě někdy vrhne tady ta vrána, nebo havrán, to je právě spíš jako havrán obrovský. Tak máme problém, vážení přátelé. Tak máme, jo, hodně velký problém. Kam se hrabe Bittner, to se nedá srovnat. Teda, tady ty houbičky. Ty houby tady byly, ale to, jak se ten strom zaostřuje, je fakt hustý, protože předtím jste jako viděli, měli jste zaostřenou tady třeba takhle. Když jste se koukli tím dalekohledem, tak jste mohli vidět i ty houby, ale tam nahoru se to nezaostřilo. A takhle, když tam kouknu, tak to vypadá naprosto lahodně a naprosto božsky. A hrozně se mi líbí, jak to udělali. Takže naprosto cool. Já tady možná dneska budu trošku rozplývat nad tím, co je tady všechno nového a tak dále a tak dále. Každopádně to, co bychom dneska měli udělat teda, je, no, několikerýho rázu, protože my dneska vlastně, já jsem chtěl pokračovat v questech a quest byl dojít tamhle do té laborky, tam se dneska teprve ještě nedostaneme, protože bychom napřed měli projít tady tyhle ty questy a tak dále, to uděláme na streamu, doženem ten progres, to se nebojte, budu doufat, že dorazíte, no a samozřejmě pokud dáte spoustu lajků, tak bude hnedka další díl brzy jazyk nazývat a letiště Václava Havla. Takže tak, já se nemůžu prostě přestat dívat. To je fakt hustý. To je fakticky hustý tohleto. A mě by zajímalo... To je včela. To je jenom včela, já myslím, že to je čmelák. Tohleto je včela. Ježišmarja. No dobře, já to se nevím, co jsem chtěl říct, ale... Nevím, co jsem chtěl říct. Naprosto nevím, já jsem uchvácený tady touhle s tou krajinou a vším, co tady máme. Každopádně, dobře, pojďme teda zamakat možná trošičku na našem vybavení. Protože, i když zase jako na druhou stranu, my jsme totiž dostali quest minule, nevím, jestli od Burgla nebo od někoho, aby jsme udělali tu palici. Já už jsem měl, tak já si říkám, že zase nechci úplně s vybavením úplně hrozně mega moc předbíhat. Ale mohli bychom se možná spíš vydat na průzkum. Mohli bychom zkusit prozkoumat nové oblasti. A třeba zrovna tahle oblast, tak tady jsme ještě nebyli a vypadá docela zajímavě tady. Ježiš, tady s tím květináčkem a se vším možným. Tamhle je trpaslík a mohl bych se zkusit vypravit takhle k tomu trpaslíkovi, prozkoumat tyhle ty tulipány nebo co to je. A zkusit dojít tamhle k tomu stolku, protože to mě hrozně zajímá. Takže dneska to vezmeme jako takovej průzkumný díl a nějaký progres nás čeká na příště. Jak jsme na tom s inventářem? Já tady mám nějaký maso, pojďme se asi najíst. Jo,
Tohle to si nechám na potom. Tohle to bych si mohl nechat vypéct. Takže tak. A můžeme si upéct jednoho tady Apida. Mimochodem, já jsem je nezabil, jo? Možná jsem je zabil omylem, ale tyhle ty padly v boji s pavoukem, protože on na mě sestřílel všechny možné sítě a já jsem se je snažil rozbít. No a dopadlo to takhle. Ježišmarja, on se tam otáčí. Chudák. Mimochodem, my tyhle ty apidy můžeme mít jako mazlíčky, jo? Říkám vám to teďko asi v neúplně vhodné chvíli. Ale věřte, že to nebylo schválně a nenechám ho zkazit. Takže tak. Takže máme najezeno, máme napito, torčku teda sebou nemám, ale to by snad nemělo být problém, jinak máme tak nějak šípy, máme jídlo, dáme jídlo. Takže pojďme se vypravit na průzkum. A já jsem vlastně byl tady v těchto oblastech, tady vzadu, ale tady v téhle oblasti, já se tady trošičku... Maria. Trošku bojím u těch pavouků, no jistě, že tam jsou. Ta je, no s vážím přátelé, tohleto. Dobře, minulým dílem jsem minimálně ukazoval ty arachnofobic módy. Pokud se bojíte pavouků, tak... Co tam je? Beruška. Takže se to dá trošičku eliminovat, takže i pokud byste měli arachnofobii, báli jste se pavouků, tak samozřejmě tohle z toho jde vyřešit. Každopádně... Mně se líbí ten pít tady mnohem víc. Tady je to mechovitý! To je hustý. Jo, tady jsou lekníny. A z lekninu já vím, že jsem něco potřeboval. Tady ty houbičky. Nice. Líbí se mi, jak je ta hra taková celistvější. Taková... Ona už předtím vypadala naprosto krásně. Komár. Ale teď je to prostě... Teď si to tak jako hezky celý sedne, je to tady hrozně rozmanitý, je to krásný, je to hezky optimalizovaný, jede to fakt naprosto krásně. A ta voda, vážní přátelé, ta tomu dala úplně, ale úplně jiný level. Mrkejte na to. Já tam vlastně vlezu a ono se to žbluňká. Jo. Pulec? Doktore Žába? Já znám nějakýho pana Pulce? Nejste vy jeho otec? Ty bláho, to je hustý. Máme i jako počet kyslíku, takže bychom tady jako reálně mohli hrát Subnautiku. Jo, to je nice tohleto. To je fakt skvělý. Já tady teda nebudu dneska úplně mega moc potápět, ale potápění nás čeká. A minimálně tady to podvodní plavání a všechno mi přijde taky mnohem dopilovanější. Takže tak, můžeme chodit po leknínu, hustý. Můžu, něco? Halo? Můžu to sníst? Jsem princezna z leknínu. Dobře. Já jsem asi ale jako úplně nechtěl sem do tohohle z toho jezírka. Nerad bych tady potkal. Vy jste mi psali, že tady jsou i jako podvodníci, který by mě mohli chtít sežrat. A s těmahle s těma komárama já se úplně kámošit nechci. Protože vím, jak rychle mě přednedávnem jeden zabil. Takže od těch já se budu držet kousíček dál. Co to bude? A Kalvoken. Je. Yeah. Nebzukej na mě. Ti povídám. No, komáři nejsou vůbec příjemný. A tady se můžeme napít. Hustý. A tady v tom je taky voda. Jo, je to nejistý water. Ok, ale počkat, tady je skep. OK, tohle to jsou mimochodem schémata těchhle z těch, já nevím, kde to je, Survival Guide, Options, nevím, kde se to nastavuje tohleto, OS, jo, tady, tak tady můžete si nastavit různý ty témata, kontrast, ty brďo, ale tohle je pěkný, to se mi líbí, ne, klasik je takový fajn, Night, je taky fajn, tohle mi hrozně připomíná Fallout. Guardscape, jasně. Bugged, tyjo, to je taky pěkný. Belly Hog Horror, to jsme našli teďko. Ježišmarja. Vypálí v oči tohleto. Tyjo, tohleto se mi líbí. Tohleto se mi líbí. Zkusíme s tím na chvilku fungovat. Možná, že to jsem tam měl do teďka. Ale líbí se mi. Takže nice, tak jo, tak to jenom abyste věděli, kdybyste něco takového našli.
Flower petal. Tohle je okvětní lístek z květiny. Chápu. A tady jsou pavučiny. Tady se mi nelíbí. Oh, ale máme tu rosa. Oh! Já ho vidím. Já ho vidím. Dobře. Jej! Ty šutry jsou krásný mimochodem. Se líbí jejich textura. Myslím si, že tady nebylo předtím takhle pěkně udělaný. No, dostáváme se ale do končin, já jsem málem řekl končetin, kde už to začíná být docela nebezpečný. Tady je průchod, takže dobré. Aspoň doufám. Ne, tady prostě... tady by byl průchod, jo, kdyby jsme si tam postavili skutky. Nerad bych se potkal tady s těma pavoukama, ale je to tady každopádně krásný. Já si myslím, že dneska je to takový ideální k tomu průzkumu. Pryč! Ježišmarja. Foj! Malý pavouk! Malý pavouk! Malý pavouk! Ježiš, oni mají toho života strašně moc. Parkour! Kde je? Oh, tady dole. Jau, dobře. Kousnul mě skrz rostlinu a on mě otrávil. No tak to není vůbec hezké. Dobře. Chápu. Už utek. Předpokládám. Doufám. Tak. Já se trošku vyléčím. Pokud to půjde. A ježiš, ne, tady jsou všude pavouci. Se tak lek tý berušky tady. Nazdar. Nazdar. Tady jsou všude pavouci, takže tady to není úplně přívětivé. No jo, fakt, že jo, tady jsou samý pavučiny. Oh, podívejte na to Abhida tady, zachráníme ho. Počkat. Vydrž tam. Přijde mi, že ty pavučiny taky vypadají trošku hešejc. Takže tak, tamhle vidím pavouka. Oh, oh, ježiš, fuj, já jsem selek. Ty malí jsou tak, tyjo, no prostě děsivý. Oh. Čau, ves. Dobrý, sem za mnou nemůže, že ne? Tak, zanalyzujeme tady ty petaly. Ježišmarja, to je normálně... Oh, děsivé tady. Raw science. Ok, brain power se nám pomalu ale jistě blíží do dalšího levelu, což je super. S každým dalším vyskoumaným objektem. A... kde my to jsme? Támhle je strom. My jsme u stromu. Aha. Počkat. Ale však tady už jsme byli. Tohle už jsme našli. Aha, já jsem to tady vůbec nepoznal. Ale ono je to tady fakt jako hezčí. Ty textury obecně jsou taky krásnější. No, v tom případě teda na druhé straně tady. Co to tam hejbe? V tom případě... já vlastně jako asi tady můžu jako jít. On je tam sice pavouk. Ale to by neměl být až takový problém, vážení přátelé. Protože já to tady mám prošlý křížem, krážem, nahoře to svážím a všechno bude. Takže dobrý, já se tady běhal takhle pro suroviny. Dobrá, možná se, jenom maličko se bojím, ale dobře. Chodí tady mnohem víc berušek, přijde mi, že je to mnohem četnější ty výskyty těch brouků a tak dále. Co ta ulita? Jo, to je hezčí. Hezké. No obecně, a tady jak to prosvítá tím listem. To je hustý, to se mi hrozně líbí. No dobrá, hele, tady máme pavouka, kterýho bych nerád jakože nalákal. Ty, ale cool. Jdu já ale vůbec správně za tím stolem? Já doufám, že jo. Víte co, já... přemýšlím, jestli vám to střihnout nebo ne. Tady je lístek, podle mě tady jsme... někde začínali. Nerad bych spadnul tady do té toho pavučiny. Ne, tam ne. Tak. A myslím si, že tady někde už se dostaneme do... jo, oh, co to je? Fuj! Ježíš Maria. Co jsou šoky? Fuj, to po každý. Já se vždycky tak leknu. Ono to je ještě tak dobře udělané, že fakt jako i zvukově vás to úplně vyděsí. A další pavouk tady. Dobře, tak tady se mi to ale opravdu vůbec nelíbí, vážní přátelé. Ježišmarja. Zkusíme to tady takhle proběhnout. Tam je pavouk.
Tamhle něco, hustý. Já zkusím jít k tomu. Dobře. Oni se určitě bojují vody, takže do vody nepůjdou. Že jo. Doufám. Tak. No a... Kde to jsme? Tady, jo, tady je ten trpaslík. Tyjo, on je dál, než jsem myslel. A jakože o dost. Tamhle vidím Stinkbuga. A vidím jich tady docela dost. Nejsem si úplně jistý, co Stinkbugové dělají, protože takhle blízko jsem se s ním ještě nepotkal. Ale vím, že nějaký jejich party potom budu potřebovat. Party, já to říkám jako disco party. Ale oni jsou to jejich doslova nožičky, hlavičky. Takže... Neúplně přívětivé. Zkusíme souboj se Stinkbugem. Já akorát si nejsem jistý, jestli se mi podaří někam se vyskákat. Odkud bysme ho mohli v klidu ustřílet. A co vlastně ten Stinkbug dělá? A tak já si zkusím odchytnout tady tohohle z toho. Ne, počkej, tak to není Stinkbug, to je bombardýr. Já jsem si jenom spletl názov slaví. Ježišmarja! Maria! Tak, dobře. On je to bombardýr. Je to bombardiák, vážní přátelé. Na mě nemůžeš, jsem nahoře. Že jo, 100%. OK. Do hlavičky. Dobře, vážní přátelé. Hele. Já mám svůj starý, dobrý, ověřený luk. 109 čípů. S tím už jsem zvládnul větší máničky, než seš ty. A navíc potřebuju tvoje součástky. Takže mám smůlu. Tak, dobrý. Odpočineme si, nabereme sílu, tak potřebujeme sílu na natahování luku. Tak, ty jako ale hrozně má života, fakt jakože hrozně moc. To je fakt na úrovni těch prvních pavouků. Těch Orb Weaverů. Jakože opravdu nestřílet ho takhle z vejšky. Tak jako ten souboj si úplně neumím představit. Což jako... V téhle chvíli nám se rozbíjí luk? Jožišmarja. V téhle chvíli jakože máme první brnění. No a viděli jste, jak rychle mě málem zabil ten malý pavouk. Takže tohle z toho na mou duši žádná legrace. Tak, jdu tam. Zkusíme si, jo. Tak, dobrá, pozbíráno. Boiling gland. To je nějaká žláza. Žláza je to vaření, jakože se to v ní uvaří a on to potom vyprskne, vystřelí. To je mi ale pěkné. Pojďme zkusit opravit ten luk. Crude rope. To by neměl být problém, když tady najdeme nějaký tyhle ty kořínky, výhonky a tak dále. Ale začíná se nám stmívat, to by možná trošku problém být mohl, protože vyrazí do ulic Wolf, Spiderové a ostatní podobná haviť. Takže to není úplně idylické. Dobře, toto, prosím. Děkuji. A opravit luk. Krásný. Ty opravy jsou naštěstí naprosto levný většinou, ve většině případech. Když se nejedná o nějakou specializovanou zbroj nebo něco takového, tak tam většinou... Můžete využít věci, co najdete poblíž u sebe, když nejste někde v nějaký divný oblasti. Ale... Co to je? To je zub? Milk Molar. Na to potřebuji dvojkový kladívko. Tohle je doslova něčí zub. Protože tady doslova něčí zub. A ten ukazatel kyslíku se mi taky líbí. Ten je taky... alespoň myslím, že novej. Tak... To je nějaká tuňka, ze který se nedostanu. Tak, dobrý. Dobře, vážní přátelé, já jdu kousek dál a až najdu něco zajímavého, tak se s váma uvidím. Vážní přátelé, jsme u trpaslíka. Naše utrpení skončilo u trpaslíka. No dobře, možná, že teprve začne. Já mám docela žízeň. Tady lítají to světlušky. To je hezký. Každopádně mám žízeň, ale nacházíme tady tyhle ty Aphid Honeydew. Což by nám mělo trošičku doplnit tu žízeň. Tyjo, to je hustý. Počkat, já tě poskenuju. Firefly, světluška. Krásný, co je tohle? To je velice zajímavý.
Žašeš, komár, fuj! Jdi pryč, ty komáři jsou ale hrozný, vážím přátelé. Já mu zkusím zdrhnout, ale utíkám úplně někam do neznáma. Tady další komár! Ježišmarja! Kličko jo, kličko jo, kličko jo. Au! Jau, to bolelo. Vážení přátelé, teda komáři vůbec, žádná legrace tohleto. Tak, kde to jsme? Já ho slyším za sebou. Slyším ho za sebou. Dobrý, vypadá to, že jsme mu utekli. To je Oreo? My jsme našli Oreo. Nice. Jebikola, tak, tady vlezem dovnitř, dáme si Coca-Colu. Soda drop. Nice. Dobře, já bohužel nemám u sebe torčku, abych posvítil. Tak já se tady pokusím ještě trošičku porozhlédnout, případně počkat do rána. A pavouk! Jo, no to je pravda. S tímhle s tím pavoukem bych se nerad potkal teďko. No každopádně se s vámi uvidím, až něco najdu. Vážím přátelé, já jsem našel další tenhle ten přístroj, který rozhodně tentokrát nebudu aktivovat. Mixer, ano. Protože, když ho aktivuju, tak sem naběhají nějaký bobásci a začnou... Je tady smraďoch prdí. Ježíš, kolik je tady těch smraďochů a... Co se sem teďko žene? Pavouk, zlej pavouk, velký zlej pavouk. Ojojojoj. To byl ten větší pavouk. Tady je spousta mravenců, doufám, že... Ne, tam jsou ty warrior pavouci. A ne pavouci, mravenci. Ty brďo, já jako nabývám dojmu, že ačkoliv jsem s tím naprosto počítal a věděl jsem to, jo? Takže takhle daleko od domova to bude docela nebezpečné. Každopádně, můžeme se tady porozhlídnout. Tady z toho uniká nějaký ten čout. Na to budeme asi potřebovat tu plynovou masku. Tamhle lítají světlušky, jasný. A tamhle ten piknikový stůl, ale podle mě je to... Ty brďo, jakože pro nás teďko docela nebezpečně daleko. A hlavně za územím těchhle těch smraďochů. Takže možná se zdržíme toho dobrodružství k tomuhle stolu trošku na někdy jindy. Ale zkusíme to tady prozkoumat ještě z druhé strany. Protože tady se vlastně vracíme na ten začátek. Takže tady by to čistě teoreticky, pokud tady nebude smrot. Což je? Tady ty mrtví pavouci. Doufám, že mě to nezabije. Co je? Kdo po mně jde? Ne. Fuj. Co to je tohleto? Infected mite. Ježišmarja, infikovaný tady ten Timperlík. Tak to vůbec nechci. Tady mě to zabíjí. Tady je čout. Jasně. Dobře, tak v tom případě sem teďko nepůjdu. To je nějaký zákopy. A vezmeme to zpátky takhle okolo. Jež tady je všude ten čout. Foj, kdo to byl? Pojďme. Šešmare se tě málem lek. Ty mravenci jsou takový líp dobarvený mi přijde. Takový hezčí. A tady ten čout? Jak to tady prosvítá? To je úplně hustý. Musím si dát pozor, aby mi tam něco neschodil. A já si myslím, že... Tamhle je Raw Science, tam potom někdy půjdeme. Ale tady jsem podle mě už byl. A ta mlha tady rozhodně nebyla takhle... Takhle hustá. Dobře, já se... Já nemám nic. Pavouk, velký pavouk. Velký špatný, ale tady je ten míček. A to jsme už na začátku. No dobrá, tak jo, vážní přátelé. Takže jsme udělali takovou okružní jízdu. Tady je ten začátek, tady je ten míček, u kterého, čau nosále, u kterého jsme začali. No já si myslím, že tady by to mohlo pro dnešek stačit. Jak říkám, tak rád bych napřed, než se pustíme do nějakého progresu, udělal všechny ty questy, dohnal to, co jsme dojeli v předchozích dílech. No a jo, ty bláho. Fuj, tak ten je vošklivej. No tak toho opravdu nechci potkat zblízka. Ne, že by předtím nebyl vošklivý, ale takhle v detailech. No, hezké. Každopádně, jak říkám, dneska bude stream, doženeme ty questy, bude to, já předpokládám, během chvilky hotový.
pak bychom mohli dodělávat náš baráček, no a zkusit se tak nějak porozlínout, co tady všechno je a tak dále. Takže doražte na stream a budu se na vás těšit. Dneska večer. Jo, jsem se úplně rozmazal z toho. Dneska večer od 7 hodin na YouTube začneme a zvládneme to. No a příštím díle se uvidíme, pokud to všechno dopadne dobře. Už plní síly, připraveni na boj a připraveni na průzkum této nové hry, která právě teďko vyšla. Já jsem z ní úplně nadšenej. Úplně mega nadšenej. Takže jo, já se s váma, vážím přátelé, počkat. Jakožto tady Mr. Mravenečník, protože mám mravenčí brnění. Loučím, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu, pokud na to budete mít sílu. Takže vážím přátelé, mějte se krásně. Čau.